Tak dobrý večer, dobré dopoledne, nebo dobré odpoledne podle toho, kdy se díváte a kdy to pouštějí. Už jsem se dávno učil, že tolik sluncí je, kolik lidí se na ně dívá. To je relativita, že ano. A tudíž město je tolikrát, kolik obyvatel se na ně dívá. Čili kolik Pražáků se dívá na Prahu, tolik Praha. No to je genitiv pluralis od města Praha. Já vám chci ukázat jednu svou Prahu, velice subjektivní. Můžeme to spustit. Jeďte. Taky hezká Praha, taková hračkářská. Tady člověk chodí a vidí skutečnost ze všech stran. Z takových stran, s kterou je nikdy neviděl. Je to tak trošku lidská paměť, je taky taková, že člověk si vzpomíná na jenom profil, onfa, jenom něco si pamatuje ze zadu. No. Lidská paměť je taky bludiště a moc věcí se tam ztratí. Bohužel nebo bohudík. Taky skutečnost. Ovšem teda značně pokroucená. Čili propaganda. Tak tahle ta Praha tady, to je moje Praha soukromá, který já říkám soukromně Praha biblická. A to z toho důvodu, že jsou takový určitý zaměstnání lidský, který jsou biblické, a to je rybářství například. Podívejte se na tu káť, nádheru. No tak tamhle to už je sice technika, ale stejně je to technika, která nevadí. A tadyhle jsou ty nádherný sádky a v ní jsou ryby. A ryba je takový starý klasický tvar, křesťanský tvar. Když si ty křesťani dělali do písku rybu, tajný znamení. A konečně ten Petr svatý rybář. A já to mám rád, protože to nějak není pokažený civilizací. Tohle rybářství tady na téhle Vltavě. A nebo taky ty kameníci. Tomu říká materiál. A tohle to se má zpracovat těmahle malejma ručičkama tedy. Ne, mýma, já to neumím. Ale já obdivuju ty chlapíky takový, co mají to dláto a kladivo a z toho udělají takový přesný věci, které se jenom vsunou tamhle do toho mostu. A tohle tady, jak to vidíte, to bylo už v Babyloně, z toho dělali věž. Pak to šlo k zmatení jazyku a starý Egypťani a ve středověku chrámy. A to je takovýho něco, to tu bylo v letech 20. stejně jako v letech 60. A bude to tady, protože bez toho se člověk neobejde. I když je velká civilizace, to se nakonec musí udělat těma rukama. A já obdivuju ty řemeslníky, já obdivuju vůbec řemeslníky, který umějí. Tyhle kameníky stejně jako truhláře, ale řemeslníci nějak vymírají a kameníků ubejvá, truhlářů ubejvá, dobrých řemeslníků ubejvá, i dobrých politiků ubejvá, to je taky řemesla, musí se to umět.
To všecko zhltne civilizace, ale nemyslete si, že jsem proti civilizaci, chraň pánbu, totiž chraň příroda. Protože tohle je taky civilizace, to dělalo civilizaci, konec konců civilizace má spojovat odlehlé břehy a odstraňovat překážky tady, čili dělat mosty, podívejte na tu krásu, stavět katedrály, aby si taky lidi trošku zamysleli, to je taky civilizace. Ale teďka ta civilizace taková, jak jsem viděl všude v Evropě, u těch měst jsou takový ty veliký baráky. Jeden jako druhý a moc lidí se tam vejde a výtahy a garáže. A jsou to líhně, to jsou líhně na dělníky, na úředníky a na zřízence. To jsou vlastně skladiště štěstí a spokojenosti, takových štěstí a spokojenosti, které ty, které státy a ideologie předpisují. To je jenom civilizace. Když to tohle, to se dá nějak utvořit lidskou fantazí, v tom se dá přemýšlet. A já myslím, že civilizace není dobrá, když je bez kultury. Člověk potřebuje ke štěstí a k spokojenosti nejenom pohodlí, tělesný, ale taky duševní. A já si myslím, že kultura a civilizace musí jít ruku v ruce, aby z toho vznikl takový nádherný most, jako je tohle. Protože ona je to gotika a na tom je to baroko. A ono to baroko není špatný provoko. Tak tady byl vchod do biografu konvikt. A tady v tomhle biografu tady byla pokladna, pak byla šatna, se dávala, a tam byla klec, v té byla opička malá, ta si tam krátila různě dlouhou chvíli, takže mládež se měla čím bavit a potom se tam hrálo. A paní Rajmanová seděla v pokladně a pan Rajman, její manžel, byl taky, obsluhoval projektor. No a potom večer, když to všechno zavřelo, tak pan Rajman otevřel tadyhle jeho spoda a to byl bar noční. Tam jsem to byl bar, ve kterém jsem byl poprvé v životě, já už jsem se nepamatuju, jak se jmenoval. A tam měl pan Rajman, tam měl jazzband. A jak se říká dneska, jazz. Já to nenávidím, to slovo jazz. To mě připomíná dřes. Jazz tedy. A tam on, tam hrál pan Vokáč na mocazný saxofon, se pamatuju, a pan Rajman byl v takové kleci podobné jako ta opička, jenže větší, a tam měl bubny a všechno z krámusu a mlátil do toho, tedy jak ho napadlo, a střílel ze špuntovky. Dělal to ukrutnej rámus. Taky se pamatuju, že tenkrát byl velice v módě šlágr, který se jmenoval Salome, a začínalo to pustým a prázdným krajem Sahary. Karavana putuje, v ní mladý badatel a bujarý v kraj nový se stěhují. No bylo to hrozný. A nebo nebylo? Asi ne. A nebo bylo? Všechno je jinak. No tak tohle kavárna slávy je tohle. Ovšem tak, jak vypadá dnes, vypadá teprve od takového 33. roku, kdy byla remodelovaná tehdejším způsobem poplatným velice berlínskému štylu. A do té doby to byla kavárna taková staropražská. Tady byly dva vrchní, ty se střídali. Jeden se jmenoval Zástěra a jeden Korecký. Od toho druhého vrchního jsem se dozvěděl něco zajímavého. Jinak jsme se vrátili s Voskovcem z Paříže a on se nás ptal, jak je tam draho. No my mu to nemohli vysvětlit. Pak jsme byli v takovém věku, kdy nás národní hospodářství nezajímalo mnoho. A mu pano, tak já se vás zeptám takhle, kolik tam stojí kilo svíčkový? No my jsme si říkali, no tak ten pan Korecký je blázen. No zatím jsme byli blázněni, protože on už věděl, co my nevěděli, že totiž blahobyt se počítá tak, kolik, jak dlouho to trvá práce, aby si člověk vydělal na kilo svíčkový. On už to věděl, my jsme to nevěděli. Teď už to vím taky.
že to trvá dlouho. No ale my jsme se vrátili k Slávii. Ta Slávie tady byla hlavně známá tím, že jsem o Velikonoci, když byly noremní dny, Velký pátek, Bílá sobota, jezdili herci z celých Čech a z Moravy od společnosti a taky ředitelé a parádovali tady, tak se předváděli, protože tady seděli divadelní ředitelé a oni tak si chtěli zařídit angažmá. Ne do Prahy, třeba k jiné společnosti. To bylo dost dojemné, že jsem, oni měli ty nejlepší šaty, ty od operety, ty opereťáci, ty byly takový jako samá kostka a ty tragédie zasněly ty volný lince a takový ty pikliky od očima a tak seděli a no tak tady jako chodili jako by nic, ne že by o něco loudili, chraň pán Bůh, ale aby si ten ředitel všimnul. A pak sem chodili divadelníci, zpěváci z Národního divadla, Frejka sem chodil, Emil Burián, my, Nezval. A vůbec kavárny v té době, to byly kluby. V každé kavárně se shromažďoval určitý druh lidí, třeba tady kousek dál byla Národní kavárna. No tak tam chodil zase Nezval, Seifer, Tajge, my a celý Deviecil tam chodil, tam jsem se seznámil se Supolem, s tím francouzským spisovatelem. Tam byl taky Majakovský, když byl v Praze. A kousek dál zase byla kavárna Metro. Tam chodil zase Nezval. Protože jak se to třeba tadyhle pohádalo, tak začali chodit ta frakce sem, pak se to smířilo, tak chodili sem. Ale do ty Metro chodil Nezval hlavně, my tam měli dobrý indiánky. A on hrozně rád indiánky, on si k obědu vždycky dal něco těch indiánků a mě říkali, Jana, dej si, tady mají výborný indiánky. Pak byla kousek dál Unionka, pak na rohu, teď je tam takový skleněný dětský dům, bude teda. A to je kavárna generace daleko starší než jsem, já tam chodil Brunner a tyhle lidi. Ale já ještě zachytil tak, to byla taky taková stará kavárna, z bytu udělaná. A moje paní, když jsme spolu chodili, to ještě nebyla moje paní, to jsme byli tedy jenom milenci, tak ta tam nikdy nechtěla jít, protože říkala, tam nepůjdu, tam to zapáchá. No měla pravdu, ono vůbec mnoho kaváren a mnoho veřejných podniků u nás dodnes zapáchá, jak ona říká, protože my jsme specialisti tedy na ventilaci, jak jste si všimli. My si myslíme, že čím větší hluk, tím víc to ventiluje. Ale to není pravda. On to dělá rámus a neventiluje, ale hlavně ty hygienické věci okolo podniku jsou baží. To je taková, já bych to nazval taková úcta k Balkánu. Tam už to zrušili a my to tady pořád ještě necháváme kvůli tomu turismu. No tak tam má být umělecká beseda. A tam jsme začínali s Voskovcem v roce 1927 z Vespoke, které by to byste měli vědět, jestliže čtete pamětníky. A barák vám nebudeme ukazovat, protože ten nestojí za moc. Ale tenhle baráček je důležitá věc. Tohle byla hospoda na prádle, ta patřila panu Erečkovi. A pan Ereček, to byl výborný hospodský, takovýhle fousy dlouhý. A vždycky, když jsme tam přišli podívat, tak říkal, jdete pozdě, všecko je žežraný. No ale když náhodou se stalo a nebylo všecko žežraný a dali jsme si busty, tak říkal, tak pozor. A hodil nám dva busty a my jsme je chytli a pak nám dal pivo a to bylo výborný. On tam měl takovou malou místnostku, tak sotva 2 metry širokou a dlouhou, jako je ten baráček. A tomu on říkal, ta byla oddělená, tam byl vchod a bylo tam taky okno do toho lokálu. A on tomu říkal, Brunsvíku v sál. A říkal, když je ticho, tak v noci je slyšet dusot koní z Bílé hory. A my jsme mu říkali, no jak je to možný, pane Herečku, z takový dálky a po takových staletí. A nikdo neví. Možná, že bojujou v podzemí. To byl Hereček. Václav Hora, vojn 18. praporu myslivců, tento statečný hrdina vrhl se dne 26. června 1866 v bitvě u Podola v noci do řeky Jizery
a zapálil před blížícím se nepřítelem most. Dne 29. června byl v bitvě u Jičína těžce zraněn a do zajetí do Žitavy odvezen. Od svého otce do Prahy přivezen, podlehl svým ranám dne 19. října 1866 ve stáří 25 let. A tady je to německý. No. Tak my jsme tady nedaleko bydleli a já jako malý kluk jsem chodíval sem na ten zbytůvek k tomuhle vojákovi, protože jsem byl fascinován. Že stojím v blízkosti hrdiny, protože do té doby jsem čet o hrdinách jenom v pohádkách. A vždycky jsem byl strašně smutný a rozčilený, když ten hrdina v té pohádce byl zabitý, anebo mu sekli hlavu, anebo tak. A tady jsem měl takový, tenkrát jsem měl dojem styk ze skutečností. A já nevím, proč jsem se sem dost často vracel. A v duchu jsem obdivoval a klanil jsem se mu, tak říkajíc. Ovšem já jsem tenkrát nevěděl, protože jsem byl moc malej kluk, že jsem se narodil do století, ve kterým takovýhle hrdinů budou miliony. Statisíce skutečných hrdinů a miliony jenom obětovaných hrdinů. Zbytečných hrdinů. Tadyhle nahoře je flinta a nějaká šavle. Od té doby jsou flinty daleko účinnější a místo šavlí máme bombardáky. A lidi nedají pokoj a nedají pokoj a nedají pokoj. A zatím, co my si tady povídáme, nad tímhle tím hrobečkem, který je vlastně taková vzpomínka na Prahu mých dětských let, tak se hromadějí kupy nových, zbytečných hrdinů po celém světě. Je to takový století. Toto je Reál pivovaru u Fleku, kde nalévají pivo, a naproti je Reál gymnázium, kde do mě nalévali Vědomosti a kam jsem kdysi dávno chodíval. Víte, třída, jenže to tady vypadalo jináč. Samozřejmě. Tyhle stoly tady nebyly, byly tady škamny. Tady byla kamna. A do něj se dalo přikládat zvenčí, teďka je tady ústřední topení, to nebývalo. Ale ty kamna jsou důležitý, protože já jsem tady nedaleko seděl a měl babičku. Ta babička měla obraz. Romantický obraz s takovou krajinou romantickou, tam byl kostel, věž, na ty věži byly hodiny a ty hodiny, ty byly skutečný a ukazovaly čas. A když se zatáhlo za tím obrazem za špagátek, tak hráli takovou písničku. A když se nezatáhlo potom hned, tak to hráli dál. To samý a porát, až pak to poslední už tak kulhalo, no, že tam. No až se to zastavilo. Něco se s tím obrazem stalo, já jsem se prostě zmocnil toho strojku a napadlo mě, že ten stroj by výborně zněl, kdyby ho dal tady do těch kamen, co se přikládalo zvenčí. No tak jsem ho natáhl a udělal jsem to a poprosil jsem svého kamaráda, který chodil naproti do třídy, aby se dovolil tedy na záchod. A aby se tam zastavil v těch kamnech a zatáhl za ten provázek a spustil to. A on to udělal. My jsme zrovna měli hodinu, kde nás vyučoval pan profesor. No, no, na jménech nezáleží, na jménu, co do jména říká sám Shakespeare. Ale my jsme mu říkali zubr, totiž žubr, on šišlal. A on nám děsně nadával, on byl strašně styklý, vždycky říkal, ty žubře, ty žubře. Tak jsme mu říkali žubr. No a žubr tady vykládal a najednou tam tam ta da da di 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 ta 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 da da di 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 di
No kluci stichli, nikdo nic nevěděl, koukali, žubr koukal. A ono to hrálo, dohrálo a začalo to dál. No a ze žubra se tedy stával opravdický žubr a začal řvát, kdo to je, kde to je, přiložte se, kde to máte. A teď začali to na mě, já jsem seděl blízko. Já měl vždycky smůlu, já jsem byl vždycky podezřelý z nějakého buřičství. A no samo sebou, já jsem nevěděl o ničomž a nikdo. A teď to hrálo a on se tak rozhořil, že do toho kopal, do těch kamen, až do nich. Taková bouračka menší, to byla Prokopie. Ten plechový kryt. No pak byla přestávka, no a nějak on věděl, že to přestřelil, tak z toho nic nebylo. Ale stalo se, i stalo se, jak se říkává v Písmu svatém, i stalo se, že příští hodině přišel pan ředitel Šafránek na inspekci. Tomu jsme říkali Řepa. Řepa. Až jednou při němčině přišel a hrozně nás zkoušel. Die Rübe gedeitete sich. No prostě Řepa se mu říkal. A Řepa se tadyhle postavil a inspicíroval a najednou si všimne kamna nabouraná. Tak přerušil výklad pana Žubna. A co to je? A teď začal na téma, že teď to všecko patří nám. To je naše země, naše republika. To všecko je naše. Všecko, co si poškodíme, my sobě poškozujeme. Všecko, co ukradneme, sobě krademe. No, na toto téma jste jistě slyšeli mnoho řečí. Od té doby to se táhne našimi novodobými dějinami jako červená nit. No a prostě, když potom dokončil to, že je to naše, tak potom apeloval na naši mužnost a čest, aby se přihlásil ten, který to udělal, aby vstal jako muž a řekl to. No, nikdo se nepřihlásil, pochopitelně. Já jsem doufal, že pan profesor se přihlásí, až to byl vedoucí naší třídy. Měl nám mít příkladem, náš představený. Že pokročí a řekne já, pane řediteli. Ne. No, tak jsem považoval za svoji občanskou povinnost stát a říct, on, pane řediteli, pan profesor to učinil. No, to jsem neměl dělat, protože no zkrátka od té doby vím, že se nevyplatí vždycky občanovi, když stane a ukáže prstem na chyby, které dělá jeho třídní profesor. Odtud já všechno pozoruju. Ale nekomentuju. Ovšem, když vidím organizaci hlavního města Prahy, tak to obrátím, aby to bylo dál. No tak než nám udělají ty pstruhy, a nevím, pečený nebo vařený? Pečený. Tak já bych tady probral takový dotazník, který jsem dostal. Tak no vlastně anketa, no vlastně ne anketa, ale ankety se vžily, jak o tom píše můj přítel a váš přítel. Horníček v Divadelních novinách, ten hoch je někdy velice vtipný. To má ode mě. No, tak tadyhle má ten, tak oni chtějí vidět, jaký máte poměr 20. letům. No kladný, mám jenom kladný poměr. Jaký máte poměr k sobě vzhledem k 20. letům? No, kladnější, pochopitelně. K sobě má vždycky člověk kladnější poměr. A kdo z vašich přátel tento poměr může dosvědčit? Když chcete něco o lidech vědět, neptejte se přátel, ptejte se nepřátel. To je Mao. Dále tady máme zajímavou nějakou, no otázek je tu víc, ale tadyhle je, pokud běží o módu, dával jste přednost módním výstřelkům, nebo jste se držel radši nenápadné uniformy? No pochopitelně výstřelkům, protože
Já nemám uniformy rád. A mimo to výstřelek... Třeba nejsem dost výstřelek. Tenkrát ovšem to bylo lepší, protože jednak ta moda se opakuje, to všichni víme. Tenkrát jsme nosili to, co se nosí dnes, ovšem malými změnami, jako například my jsme měli klopy tak vysoko posazeny, že museli být vidět zezadu. Když šel ten mladík, tak zezadu museli čouhat ty klopy. Tak jsme měli tady ty kapsy vysoko, tady jsme měli ty mouchy, tady to bylo ubraný, a ty dva rozparky. Kalhoty dole musely být 17 cm. To se musel člověk zout a dostat do nich, špičatý boty, a lince byly kulatý, a kravata, uzel musel takhle čouhat pravým úhlu. Nosili se pásky s takovou přeskou, takovou podle amerického vzoru, a říkávali jsme tomu souvry. Proč souvry, to nevím. A chodili jsme do Lucerny, tam bylo takový, jo, tehdejší páskové. No a tam teď jsem měl známosti a mám dodnes s takovými různými lidmi, jako byli kasaři a tak dívky, které pak uvadly a zmizely. No, byl jsem neskušený a mladý a už zas, abych byl. No, teď je tady další otázka. Chodili jste už na ryby, jestliže ano, brali ryby víc než dnes, to, tak to ano. Ryby vždycky berou tenkrát víc než dnes, ať už to tenkrát nebo dnes je kdykoliv. To je taková zvláštní záhada kosmického rytmu. No, jak jste se vyhnul vojenské službě? Rád, ale těžko. Tohleto práci musel jsem studovat, proto jsem taky měl absolutorium na právách, pak jsme si dali zapsat filozofii, takže já jsem taky studoval buddhismus. Já vím, co vím. No, pak jsem narukoval a pak jsem super arbitroval a byl jsem propuštěn, protože tehdejší nejvyšší lékař byl vojenský, byl František Lang, doktor František Lang. A ten už tenkrát dobře věděl, že jsem užitečnější na divadle než v bitevní vřavě. To byl vůbec báječný člověk, František Lang. Potom, co to tady máme dál? Jo, čím jste chtěl být a proč? Myšleno v létech kolem maturity. No, já si nespomínám, co jsem chtěl být. Já vím, co jsem nechtěl být. Já jsem nechtěl být doktor práv a advokát a úředník a obhájce v věcech trestních a mít takzvané zaručené místo a definitivu. A dobře se stalo, že jsem z toho zběh, protože stejně bych si to býval musel potom odnaučovat a dělat nějaký mosty. Potom, které noviny, časopisy, deníky či večerníky jste pravidelně četl a proč zrovna ty? No, já jsem četl všechny večerníky, jako dnes. Dnes čtu taky všechny večerníky. Tedy večerní Prahu. Protože to je zajímavý. A ke které pražské čtvrti nemáte žádný subjektivní vztah? No, k Vinohradům vůbec ne. No, to vlastně mám subjektivní vztah. Tam nikdy nebyl. A když tam jdu, tak tam zabloudím. A ke které části Prahy máte negativní vztah a proč? No, tak tohle je slovo do Pranice, protože v každém městě jsou rádi, když se to město šmahem chválí. Ale já mám rád Prahu, já miluju Prahu a máme moc rád tu starou Prahu, tu Prahu. No, to znáte, Hradčana, malou stranu, Vyšehrad, starý město. Tam kus Karlína podle vody, tady to nábřeží naproti, to taky je pěkný, vypadá tak trošku jako taky hezký cizině. No a jináč, já myslím jináč, že bychom si mazali, jak se říká, med kolem úst, kdybychom tvrdili, že Praha v celku je nádherné město. Praha má nejnádhernější čtvrtě, ale jináč to není nic, ty zbytky. A ten Smíchov a Karlína, to je nezajímavý, to je provincie. Já bych lidi to neradě slyšel, no ale proč bychom si předstírali,
a je demokratizace. No a to by tak mohlo být všecko a zatím by nám mohli dát toho pstruha, až sníme toho pstruha, a kdyby jsme měli ještě hlad, no, tak si můžeme dát lipany. Lipany jsou taky dobrý. Začal jsem Prahou hračkářskou a rád bych skončil Prahou iluzionistickou. A to je tady. Bitva u Lipan, panoráma od Maroda. Jsem sem chodil jako mladý muž, jako malé děcko a teď jako stařec. Často sem zabrousím se dívat, jak to vlastně začalo. Jak Čech do Čecha mydlí, jak se nemůžou dohodnout. A hele, tam ta figura toho husity, jak skameněl hrůzou, když se dívá, jak bratr bratra vraždí. Ale vůbec ne, já čekám, jak to dopadne.